revolt on this sinner's night. No southern lands with no guiding light. The walls come down like thunder, the rock's about to roll. It's the Arachalypse, now we're your soul. All we need is lightning with power and might, striking down the brothers of foes. As the moon is rising, give us the sign. Now let us rise up in the war. Rock, hallelujah. Demons and angels flowing one at a time.
ta má dáma z předměstí, co umí lidem zklaní žít. Tam kočky z rána bývají hlad, po noci plný neřestí, je pohladí a dá jim míst. Pod mě se toulá a ve dne spí, a její oči vědí víc než mý. Došly mi slova.